Zdravím všechny. Dneska vám chci ukázat ovládání počítače pro kvadruplegiky nebo pro lidi s omezenou hybností horních končetin. Ovládání se jmenuje QuadStick a hlavním důvodem, proč vám je chci ukázat, je vysoká rychlost ovládání počítače oproti třeba hlasovému ovládání. Další výhodou je, že můžete to zkombinovat s hlasovým diktováním textu a nepotřebujete k tomu žádný drahý speciální software. Dneska to dokáže každý počítač s Windowsem 11. My si to ukážeme na těchto základních 6 bodech. Ukážeme si nějakou základní práci na internetu, na webu. Ukážeme si kopírování, vkládání textu a obrázků. Vytvoříme si nějakou tabulku, obrázek, ukážeme si něco z kreslení, sestříhání videa a také něco z počítačových her. Na závěr vám potom ukážu bližší informace o tomto ovladači QuadStick, abyste věděli, jak funguje, případně kde se dá pořídit. Jako první věc si tedy ukážeme internet, prohlížení stránek a základní práci na webu. Takže pojďme na to. Začneme třeba tím, že si otevřeme nějakou stránku, třeba seznam.cz, a jako první věc si ukážeme, jak jednoduše se dá takhle rolovat dolů a nahoru. Můžete přímo tady tou postranní lištou, anebo přímo na ovladači postupně po krocích, anebo plynule, rychle, pomale, nahoru a dolů. Můžeme si otevřít zase jednoduše článek, zase přečíst si jednoduše dolů nahoru, rozkliknout si fotky, takhle jednoduše překlikávat rychle, takhle se jednoduše vrátit na domovskou stránku. Můžeme se podívat třeba na televizní program, rozkliknout si jednotlivé programy, zase se vrátit. Můžeme na YouTube, na jednoduchá videa. Tady nahoře, když si zadáme vyhledávání, zase stačí jenom ťuknout a nahlásit, co chceme. Takže si dáme třeba Formule 1. Máme to tam, jenom ťuknu, potvrdím. Zase další funkce na ovladači. Mám tam videa z Formuly 1. Chceme tady nějakou hudbu, smažeme ve vteřině a dáme si Michala Davida třeba. Michal David. Takhle zase zadáme, máme tam Michala Davida, můžeme si pustit cokoliv od Michala Davida. Nepotřebujeme k tomu žádný speciální hlasový program. Můžeme to ovládat pomocí tady těchto funkcí ve Windows 11. Další věc, kterou si ukážeme, jsou třeba mapy. Když se chcete podívat, někam pojedete v rychlosti, oddálit, přiblížit, takhle jednoduše se dá pracovat mapami. Tady si můžeme něco naplánovat, takže dáme třeba z Brna do Vyškova. Ťukneme, máme tam trasy z Brna do Vyškova. Jo. Můžeme jednoduše si trasu změnit. Přetáhneme, pojedeme tudy. Takhle jednoduše se to dá zadávat. Tady si můžeme samozřejmě rozkliknout jednoduše, rychle přeblikávat. Samozřejmě se to dá zadávat i hlasem. Zde, když zadáme, zase jenom ťuknu Brno. Potvrdím a mám tam trasu z Brna do Vyškova. Takhle jednoduše se dá ovládat počítač, můžete si tam udělat kalendář, podívat se na svátky, podívat se na počasí, zase si jednoduše scrollovat, překliknout si dny, jednoduše, rychle. Můžeme se podívat na jízdní řády, vybereme si vlak i autobus a zase jenom odkud vybereme Brno, kam, třeba Olomouc,
Když to chceme změnit, jednoduše označím, ťuknu, zase další funkce smažu a jenom ťuknu Praha. Ve vteřině mám Prahu, když si akorát nastavíme, jestli dnes, zítra, úterý, dáme v 11 hodin. Ťukneme hledání, máme to tam. Chceme pozdější spojení, ťukneme pozdější spojení, zase můžeme rolovat. Ještě pozdější spojení. Chceme detail spojení, ťukneme si, máme detail spojení. Dobře. Další detail spojení. Takže takhle rychle se dá ovládat internet a práce na webu. Jako druhou věc si ukážeme kopírování, vkládání, úpravu textu a diktování a vložíme si třeba i nějakou fotku do textu. Otevřeme si nové okno a zase na seznamu si jednoduše vybereme nějaký článek. Třeba tady tu první část si skopírovat, jenom rychle označím, jenom ťuknu, nemusím vůbec dávat pravé tlačítko kopírovat, pravé vložit, jenom ťuknu. Hnedka dám Ctrl+C funkci, otevřu si dokumenty a takhle jednoduše i s Enterem zase používám mezi tím Enter, což už je naprogramováno na tom ovladači. Takhle můžu smazat. Chci jinou barvu textu, označím, ťuknu. Chci větší mezeru. Chci druhý odstavec mít jinou barvou. Dáme zelenou, tučnou. Třetí dáme modře. Podtrženou. Takhle jednoduše se dá pracovat s textem. Chci smazat prostřední, označím, jenom ťuknu delete, smažu si mezery. Takhle rychle se dá pracovat s textem, nemusím nic říkat. Chci smazat všechno, smažu. Vložím. Teď si ukážeme třeba, jak jednoduše se dá vložit i obrázek. Na počítači v průzkumníku si nějaký vyberu. Třeba tady tento. Jenom ťuknu kopírování, zavřu, otevřu dokument a ťuknu vložit. Takhle jednoduše se dá vkládat obrázek, cokoliv dalšího, zmenšit, většit, během vteřiny. Chci ho smazat, chci ho vložit, zase ho jenom vložím. Takhle se dá pracovat s obrázky a s textem. Jsou to klasické dokumenty. Od Google nepotřebujete zase žádný placený program. Samozřejmě se dá i s Windows 11 lehce diktovat, takže si to ukážeme. Ahoj, čárka, jak se máš? Otazník. Mám se dobře, čárka, co ty? Otazník. Půjdeš dneska ven? Otazník. Jestli ano, čárka, půjdeme spolu? Otazník. No, takže takhle jednoduše jsem nadiktoval 2 věty, diktuju celou větu, nemusím po částech, po slovech. Zase chci skopírovat, vložit, Enter. Takhle jednoduše dávám Enter. Chci mazat mezery, ťuknu zase jinou funkci na ovladači. Chci smazat všechno, označím, ťuknu. Mám to všechno smazané. Takže takhle se dá pracovat s textem. Jako třetí věc si ukážeme tvorbu jednoduché tabulky. Takže zase otevřeme si v novém okně tabulku, zase klasické tabulky v Google. A jednoduše si uděláme základní tabulku. Označíme si silnější čáru a zase takhle jednoduše, rychle tvoříme tabulku. Vidíte, že je to celkem přesný.
Sem si můžeme něco napsat, zase můžu to napsat přes klávesnici, anebo zase jenom rozkliknu a píšu hlasem. Jméno, příjmení, bydliště, datum narození a takhle jednoduše můžete psát, dělat si tabulky. Tady chceme jinou barvu, zase jednoduše kliknu, vyplním jinou barvu. Tady si můžeme dát zase jinou, třeba nějakou takovou. Tady si dáme třeba hlutou. Tady si můžeme ukázat přes klávesnici, napsat si třeba čísla 1, 2, 3. Samozřejmě zarovnání si dáme na střed. Tady si dáme tučný text, zvětšíme si ho a máme v rychlosti za pár vteřin tabulku. Samozřejmě si můžeme tady označit třeba zase jinou barvou. Máme přes CTRL, dáme oranžovou. Takhle jednoduše. Když si naprogramujete klávesu CTRL přímo na ovladač, stačí jenom ťuknout a označovat přímo jednotlivé buňky. Takže takhle rychle se dá udělat tabulka. Jako čtvrtou věc si ukážeme kreslení a úpravu obrázků. Rozklikneme si malování klasické ve Windowsu a nakreslíme si nějaké jednoduché obrazce, no abyste věděli, že je to jednoduché, ve vteřině mám obrázek, menším, větším, do toho si uděláme 2 kruhy. Takhle jednoduše můžete dělat obrázky, kreslit. Si červený, druhý si dáme žlutý, obdélník zeleně. Samozřejmě si ukážeme psaní textu. Ahoj. Dáme třeba černou barvu a posuneme si ho kam chcem. Zase ho můžu skopírovat. Si ho zde vložím. Takhle jednoduše se dá s ovladačem Quadsticky kreslit. Můžete samozřejmě vkládat různé obrazce, šipky. Takhle jednoduše, rychle. Různé bubliny. Takhle si tvořit obrázky. Ukážeme si třeba, jak se dá upravit třeba tento obrázek. Máme vozíčkáře. Chceme tam červeně něco vyznačit. Třeba područku, takhle jednoduše můžeme vyznačit područku. Můžeme samozřejmě zase tam vkládat šipku. A nebo jednoduše v mobilu třeba bublinu. Dáme tam text. Ahoj. Zase jenom pro ukázku. Takhle rychle se dá pracovat i s obrázkem.
Jako pátou věc si ukážeme krátké stříhání videa. Otevřel jsem si stříhací program, samozřejmě na každém záleží, který bude používat. Na počítači si tam přetáhneme nějaké video, já zde mám testovací video, jenom přetáhneme do programu, dáme si je do střihové zóny a už je můžeme upravovat a sestříhávat. Jenom jednoduše posuneme, nechceme tam začátek, chceme zkrátit konec a už je máme zkrácené. Přidáme je tam znovu, je spojíme a teďka budeme chtít třeba mezi ně dát nějaký přechod, takže zase jednoduše vyberu si přechod, třeba tady přechod AB z vrchu dolů, jednoduše chytnu, dám ho tam a teď si ukážeme, tady se nám ukáže ten přechod v náhledu. Takhle jednoduše se dá pracovat s videí, se stříháním, s editováním, takhle nám přejedu video. Můžete si tady vybrat různé přelivy, ale jednoduše s tím jde takhle pracovat. Stříhat videa. Jako předposlední věc si ukážeme, jak se dá s tímto ovladačem hrát počítačová hra. Jednoduše si otevřu YouTube, jelikož mám už nějaká videa natočená, tak si na YouTube do vyhledávání zadáte jenom Quadruvozman dohromady a dáte Enter a teď se vám ukáže tady můj kanál Quadruvozman. Když na něho kliknete, tak zde už uvidíte videa. Mám zde video z motorek a mám zde video z Call of Duty, což je střílečka známá, takže se můžete podívat na videa, jak se dají s tímto ovladačem hrát hry. Když rozklikneme třeba Call of Duty, vidíte, že krásně s tím hraju hru. Samozřejmě s tímto ovladačem můžete hrát jakoukoliv hru, má to spoustu funkcí, takže s tím jde hrát v podstatě všechno. Jako poslední věc si ukážeme bližší informace o tomhle ovladači Quadstick. Najdeme si na webové stránky quadstick.com a zde nahoře dáme shop jako obchod. A tady už vidíme, co nabízí prodejce za 3 typy. Ten prostřední je pouze jednotyčinková myš, slouží to jako obyčejná myš, nemá tolik funkcí. Tady ten levý a pravý ovladač, to je vlastně důležité v tom, že má vlastně 4 dírky. Každá může mít 2 nebo 4 funkce podle toho, jak si je nastavíte a je možné je ještě kombinovat mezi sebou. Tady ta pravá, tam je jenom jemnější pružina, ovladač je trošku menší. Tady je lépe středěná pružina, je bytelnější ten ovladač. Já třeba používám tady ten levý, ale zkoušel jsem i pravý. Funkce jsou stejné. Tady máte na výběr ze 3 držáků. Tento je hodně masivní, tady je husí krk a tento je celkem variabilní, dobře polohovatelný. Výhodou je i cena tohoto ovladače oproti jiným prodejcům. Tento menší základní stojí i s držákem kolem 13-14 tisíc, tady ten lepší joystick stojí kolem 16-17 tisíc. Samozřejmě je na to možné získat příspěvek od úřadu práce a oproti těm jiným prodejcům je to 4násobně levnější. Ostatní prodejci se pohybují v cenách 30 i 60 tisíc, což je o mnoho více a má méně funkcí než tady ten Quadstick. S tímto zvládnete i rýsování,
stříhání, jakýkoliv program na počítači a hraní jakékoliv hry. A nakonec jsem vám tady ještě sepsal výhody, jak jsem již několikrát zmínil, rychlost ovládání, možnost měnit funkce, kombinovat je, komplexně ovládat počítač. Zapojení je jednoduché pouze přes USB na jakýkoliv počítač. Můžete si tam nastavit své vlastní funkce jednoduše, to si ukážeme případně v dalším videu. Nevadí vám hluk nebo více lidí, můžete pracovat v jakémkoliv prostředí oproti hlasovému ovládání, třeba i při školení, online hovorech. Můžete využívat společně s diktováním, které nabízí Windows 11, to jsme si ukazovali. Můžete ovládat používat v leže i v sedě a můžete hrát i ty nejnáročnější hry, jak auta, motorky, tak střílečky, historické hry. A pak je velkou výhodou je cena. Ten ovladač je 4x levnější jak ostatní distributoři. A v poslední řadě se můžete mrknout zase v popisku videa je odkaz na takový průvodce pomůckami. Jsou zde třeba hlasoví asistenti, ústní ovládání PC, to, co jsem vám už říkal. Pak jsou zde alternativy ovládání, nějaké hlasové ovládání, ovládání mobilu přes aplikaci, propojení mobilu třeba s notebookem, různé držáky na mobil, na tablety, zvedáky, koupací, křesla, vozíky a mnoho dalšího. Kdybyste cokoliv potřebovali, pište do komentářů, nebo tam je i odkaz přímo na můj web nebo na tuto prezentaci. Takže se mějte krásně a ahoj.